A ty se, hele. On furt fotí, Řekni vy. mu něco takhle. Něco. To je. Kája. Jsem táčový most vedoucí. Hodíme to na F-ko. Intranet. Hele. Takže, panáka si už nedáme. Ne. Jo. Ne. Jo. Hele, počkej. Ano. Hele, musí stejně nepásli, aby jsme měli mohl natáčet, tyhle. si hele, řekli. kdybyste On někde, si to ráno nebude pamatovat, Kája, já ho znám. pak uděláš mňau, hu. Dělaj husy. Ga. Ga. Takže ráno uděláš ga, budu si pamatovat, že mě tady ten člověk to natáčel. Nebudeš. Když ti to někdo nepřipomene, nebudeš, Kájo. Ga. Raději už zpívej. Nejda. Hele, to, Karčo, to mi ještě musíš vysvětlit. Co? No, protože tyhle, to je normální přece. Co? No, nic. Tyhle, teď, jestli jsem zhub, tyhle, si bral zhubnout. To je jako nevím. Tak jestli si mám jakože, Brát, Jsem tady- anebo přibrat. to, počkejte, podle nálady. Dneska budou Twiggy, anebo Tesaň. Twiggy? Co směš tvé, já nevím. Takže Twiggy.